Dobrý večer. Dnes vyvrcholil příliv teplého vzduchu do střední Evropy, respektive do České republiky. Teploty přesáhly i 30 stupňů Celsia. Zítra už by mělo být o něco chladněji. Ochlazování bude přicházet od západu a odtamtud ostatně směřuje do České republiky i oblačnost. Všimněte si také bouřkových oblaků, které se vytvořily v oblasti jižních Čech a táhly se až na jižní Moravu a dosáhly k Jeseníkům. Můžeme říci, že aktuálně jsou místa, kde je skoro zatažená obloha, ale také místa, kde je oblačnosti jen docela málo, jako třeba na stanici Maruška. My se ale podíváme dál. Teplota a tlak ze 14. hodiny ukazují, že na západě bylo dnes výrazně chladněji než na východě republiky, respektive nejtepleji bylo v jižních Čechách, na jižní Moravě a také ve východních Čechách. Ale teplota ještě po 14. hodině stoupala. Už jsem naznačila, že jsme dosáhli i 30 stupňů Celsia a hodnot vyšších. Teď se podíváme na radarové odrazy a na nich bude dobře vidět, kde se vyskytovaly srážky a kde se také vytvářely. Právě v té oblasti, kde bylo nejtepleji v jižních Čechách, vznikaly ty první bouřky. Teď už ale, jak vidíte, oblak, který jsme viděli i na družicovém záběru, v podstatě zanikl. Další se vytvořil jižně v Rakousku. No a my můžeme počítat s tím, že od jeho západu bude do České republiky proudit hodně oblačnosti i v průběhu noci. Bude přicházet opět od západu, jeho západu a nejdřív se tedy dostane do Čech, potom také na Moravu a do Slezska. Předpokládáme, že zítřejších přeháněk a bouřek bude výrazně víc než těch dnešních. A to všechno na zvlněné studené frontě, která zatím zůstávala z větší části nad západní Evropou, ale teď už se přibližuje k naší hranici a v noci začne ovlivňovat počasí v Česku. Během zítřka by se měla přesouvat dál na severovýchod kontinentu, ona se tak jakoby potáhne, takže rozhodně v příštích dnech můžeme čekat jednotlivé ty frontální vlny, tak jak budou směřovat přes střední Evropu na severovýchod. Znamená to, že hodně oblačnosti budeme mít nejenom v neděli, ale také ještě v pondělí. Tady je průběh, jak ho vidí detailní model střední Evropy pro zítřejší den. Ráno tedy oblačnost většinou ve východní části republiky. Přes den se rozšíří prakticky všude a od západu zase čekáme další pásmo oblačnosti ve večerních a nočních hodinách. Také v noci na pondělí a v pondělí budou přehánky a bouřky, může se ale i vyskytovat déšť. Tady, jak vidíte, oblačnosti by mělo být hodně nejenom v České republice, ale i u našich východních sousedů. Bouřky budou zasahovat i na Slovensko a mohou se objevit i v Maďarsku nebo v Polsku. Poznamenám snad jen, že ve Středomoří se teploty v odpoledních hodinách pohybují přes 30 stupňů nebo aspoň kolem 29. No a teplota moře od 23 do 27 stupňů. Podíváme se i na Českou republiku, jak bude v noci. Převládat by mělo zpočátku polojasno, může být přechodně i skoro jasná obloha, ale postupně čekáme přibývání oblačnosti od západu. Zpočátku se spíš ojediněle mohou vyskytovat přehánky nebo bouřky, později můžeme čekat déšť, přehánky a také bouřky. V Čechách se budou zřejmě vyskytovat relativně četně v ranních hodinách. Slabý proměnlivý vítr 1 až 4 metry za sekundu, ale tam, kde přijde bouřka, vítr sílí. V bouřkách se výjimečně mohou i v noci vyskytnout přívalové srážky. O teplotách jsme mluvili, zůstanou i ráno vysoké 20 až 16 stupňů Celsia. Tam, kde teplota neklesne pod 20 stupňů, můžeme zaznamenat i tropickou noc. Zítra už tak teplo nebude, 25 až 29 stupňů Celsia jsou stále, ale ještě hodnoty dost vysoké. V tisíci metrech nad mořem na horách bude ochlazení citelnější, budou tam maxima jen kolem 18. Slabý proměnlivý vítr 1 až 4 metry za sekundu, ale zase bude zesilovat v bouřkách. Znamená to, že bude velká oblačnost, oblačno, k tomu se budou vyskytovat déšť nebo přehánky a místy i bouřky, častěji na východě než třeba na západě, severozápadě území. Ojediněle se v bouřkách mohou vyskytnout kroupy, přívalové srážky a silné nárazy větru. V bouřkách může napršet až kolem 45 mm srážek a proto vydal Český hydrometeorologický ústav výstrahu na silné bouřky. Velmi silné bouřky. Plzeňský, jihočeský do pondělního rána, zbytek především Morava, ale také východní Čechy, především Pardubický kraj a Vysočina, tam platí výstraha až do 21. hodiny večerní. No a v ostatních krajích ty bouřky zřejmě nebudou tak intenzivní, ale opět se vyskytnout mohou. Biometeorologická předpověď, trojka, zátěž nejvyšší. Tlak vzduchu bude v noci ještě stoupat, ale zítra během dne začne znovu klesat. Pondělní počasí, převládající oblačno až zataženo s přehánkami, bouřkami a maxima 23 až 27. V úterý slunečno, ráno ojediněle mlhy, ale přehánky, pokud vůbec přijdou, pak jenom ojediněle. Přechodně i ve středu ještě méně oblačnosti, ale k večeru ji začne přibývat, přidají se přehánky a pak se ve čtvrtek a v pátek nejenom zvětší oblačnost, ale bude také chladněji. Přeju vám dobrý večer.